Tak Václave, můžu? Můžeš. Tak dovolte mi zahájit dnešní veřejné zasedání 5. 2024. Přivítat všechny přítomné i veřejnost. Upozorním tedy, že z dnešního zasedání je pořizován záznam a konstatuji, že zastupitelstvo se sešlo v plném počtu 9 členů a může tedy přijímat usnesení. Dobrý den. Dále jmenuji zapisovatelkou paní Svatou Biskupovou, pokud přijímá, a navrhuji ověřovatele zápisu z řad zastupitelů. Je dobré někoho, kdo čas v úředních hodinách se dostavit. A řekl bych, že samozřejmě to může být pan Kabák, ale myslím si, že pořadí vychází, ale to střílím odpasu na kolegy lidé. Přijímá, bude mít čas. Výborně. Takže první navrhuji z řad zastupitelů paní Věru Ondříchovou a druhým tedy ověřovatelem předem dohodnutým navrhuji pana Bročka. Tak pokud někdo nemá námitky, tak mi dovolte dát tedy hlasovat o tomto prvním návrhu usnesení. Zastupitelstvo obce schvaluje ověřovatele zápisu paní Věru Ondříchovou a pana Petra Bročka. Kdo je pro? 8 a 1. Že? Právě. Tím je tedy usnesení schváleno. Druhým bodem dnešního zasedání je schválení zápisu ze zasedání číslo 4 z roku 2024. Zápis ze zasedání číslo 4 z roku 2024, které se konalo 30. května 2024, je podepsán zapisovatelem i oběma ověřovateli zápisu. Přítomní zastupitelé se s ním určitě seznámili. Děkuji. A zeptám se, jestli k němu nemáte nějaké námitky. Není tomu tak. A tak mi tady dovolte dát hlasovat o tomto druhém bodě dnešního zasedání. A o tomto návrhu usnesení. Zastupitelstvo obce Srbsko schvaluje zápis ze zasedání zastupitelstva obce číslo 4 2024 ze dne 35. 2024. Kdo je pro? 9 pro. Děkujeme, nikdo se nezdržel, není proti. Třetím bodem je program dnešního zasedání. Já vás s ním seznámím a opět tedy zpětně. Prvním bodem je tedy zahájení jmenování zapisovatele a ověřovatelů. Druhým bodem je schválení zápisu z minulého zasedání. Třetím nynějším bodem je program zasedání. Čtvrtým závěrečný účet obce Srbsko, včetně zprávy o výsledku přezkumu hospodaření za rok 2023. Pátým bodem je účetní závěrka obce Srbsko za rok 2023. Šestým bodem je účetní závěrka příspěvkové organizace ZŠ a MŠ Srbsko za rok 2023. Sedmým bodem je rozpočtové opatření číslo 6 2024. Osmým bodem je smlouva o pronájmu kulturního domu. Devátým bodem jsou směny pozemků. 10. bodem výběrové řízení na průtah obcí Srbsko. 11. bodem je různé. 12. diskuze a 13. závěr. Já se zeptám, jestli někdo nemá námitky nebo návrh na změnu dnešního programu. Není tomu tak, a tak mi tedy dovolte dát hlasovat o tomto návrhu usnesení. Zastupitelstvo obce Srbsko schvaluje program zasedání. Kdo je pro? 9 pro, děkujeme. Tím je tady toto usnesení schváleno. Prvním už neformálním bodem dnešního zasedání je závěrečný účet obce Srbsko, včetně zprávy o výsledku přezkumu hospodaření za rok 2023. Návrh závěrečného účtu obce Srbsko je vyvěšen na úřední desce. Celkové příjmy v roce 2023 činily 18 467 000 korun českých. Celkové výdaje 18 207 000 korun českých. Stav na bankovních účtech obce je 31.12.2023
byl 5 8 136 korun českých. V roce 2023 jsme získali tyto dotace. Oprava ulice Kodopádů 3 405 000 korun českých. Dotace škola Šablony 838 000 korun českých. Elektronická úřední deska 201 000 korun českých. AOPK opatření v krajině výsadba stromů 39 000 korun českých. Pardon. Pěstební práce v lese 5 000 korun českých. A také volby 24 000 korun českých. Přezkoumání hospodaření obce v roce 2023 provedla kontrolní skupina Krajského úřadu Středočeského kraje s výsledkem, že nebyly zjištěny chyby ani nedostatky. Nyní tedy někdo nemá něco dotaz nebo doplnění. Tady zajímá, co to znamená, že ten přední řád, prezident ústupníka na dotace 24 vyčerpaná dotace 33. Já nevím, vysvětlím. Teď je to tam z toho změnu výboru. A tam dnešní ústí. Já jsem to vytvala a to je si poznámka všichni. A to je však, jak říkala, teda číslo 201. 201, to je prost, protože my jsme měli už něco za financování rozhodnutí a takže celková zemědělskou diskuse opravdu stojí vyskvělé. Ale je to vypadá trošku jinak, než jsem si říct, ještě to nebylo. A ještě tady, jak je teda ty lesní porosty, tak ještě tím 5 a čerpaná 0. No, věta to byla tak, aby to vyšlo na výkaz, ale ona je vyčerpaná, ale nepostá se jí tam ten cílový znak. Dotace se účtilo ve znaku nějakého znaku, který potom prostě vyjdete, já si tam můžete znak, tak si vám tam někdo všechny přijde a vyjde. Takže, ano, teda jsme to jsou posíčku. Takže to je teda 5 000 korun. 5 000 jsme dostali, 5 000 jsme vyčerpali, protože ono se to většinou dostává, takže to dostanete v průběhu roku, teda takhle, v průběhu roku platíte nějaký práce v lese a potom na konci roku, když třeba to přijde 31. nebo 12. nebo 30. tak teprve poskytnou nějaký účast na ty pěstební práce. Průběžně se tam dávají nějaké žádosti, a tam máme to proplatili, nějakou počítají, to nám bude. To je většinou jsou dobrý. Pokud není nic dalšího, děkuji, tak mi dovolte dát tedy hlasovat o tomto návrhu usnesení. Děkujeme za vysvětlení. Zastupitelstvo obce Srbsko schvaluje závěrečný účet obce Srbsko, včetně zprávy o výsledku přezkumu hospodaření obce za rok 2023 s výrokem bez výhrad. Kdo je pro? 9 pro. Nikdo není proti, ani se nezdržel, tím je tedy usnesení číslo 5 schváleno. Tak 5. bodem je účetní závěrka obce Srbsko za rok 2023. Účetní závěrka je soubor výkazů obce ke dní 31.12.2023. Z těchto výkazů vyplývá, že obec vykázala zisk ve výši 3 128 898 korun a 66 haléřů. Dovolte mi, abych navrhl schválit převedení účetního hospodářského výsledku do výsledku hospodaření minulých let. A teď dávám prostor pro případné jiné návrhy nebo dotazy. Jakož tomu tak není, tak mi dovolte dát hlasovat o tomto návrhu usnesení. Zastupitelstvo obce Srbsko schvaluje účetní závěrku obce Srbsko za rok 2023 a převedení účetního hospodářského výsledku zisk ve výši 3 128 898 korun českých a 66 haléřů do výsledku hospodaření minulých let. Kdo je pro? 9 pro, děkuji. Víme tedy další usnesení schválení. 6. bodem dnešního zasedání je účetní závěrka příspěvkové organizace ZŠO Srbsko za rok 2023. Příspěvková organizace ZŠO Srbsko vykázala za rok 2023 zisk ve výši 226 062
korun a 72 haléřů. Rád bych navrhl přeúčtování takto. Dle požadavků tedy i včetný zpracovává ty školy. 225 z té částky, tedy 226, tak 225 534 korun a 34 haléřů převést na neuhrazenou ztrátu loňského roku. A částku 528 korun a 38 haléřů převést do rezervního fondu organizace. Tak, ptám se, jestli má někdo něco proti takto navrženému řešení. Pokud tedy ne, tak se pokusím co nejlépe zvládnout přečíst návrh tohoto usnesení. Zastupitelstvo obce Srbsko schvaluje účetní závěrku z ŠIL a MŠ Srbsko za rok 2023 a přeúčtování účetního hospodářského výsledku zisku ve výši 226 062 korun českých 72 haléřů, a to rozdělení takto. 225 534 korun a 34 haléřů převést na neuhrazenou ztrátu loňského roku a 528 korun a 38 haléřů převést do rezervního fondu organizace. Kdo je pro? 9 pro, děkuji. A tím tedy toto další usnesení schváleno. Tak, dalším bodem dnešního zasedání je rozpočtové opatření číslo 6 2024. Já s dovolením nyní uvedu důvody tohoto rozpočtového opatření. Na straně příjmů neočekávaných jsou správní poplatky 7 000, zvýšení daně z nemovitosti 40 000, parkovné 50 000, daň tak nějak z hazardu by se dalo říct 20 000, příspěvek na vodovod 40 000, dotace knihovna 30 000 a tady je to v mínusu teda příjmek 54 000 jako sleva na nájemné za KEM, za veřejné tábořiště. Na straně výdajů jsou to doplatky rozdílů 7 000 ve mzdách, ZP Vostárek 1000 korun, záložní čerpadlo, tady vodovod 42 000 korun, sloupky chodník pod školou 120 000 korun, neboť tato investice byla očekávaná v roce 2023. Ano, v roce 2023. Autorské čtení knihovna 6 000, drobný majetek stán 2 000 korun, hřbitov dotace 45 000 korun, oprava kabin 10 000 korun, to bylo instalatérská činnost, osobní výdaje na hřbitově 7 000 a drobný majetek z dotace knihovna 18 000. Rozpočtové opatření nebo návrh rozpočtového opatření jsou vyvěšena na úřední desce. Takže pár ještě doplně. Pokud tady někdo něco nechce připomenout do vysvětlit, tak mi dovolte dál hlasovat o tomto návrhu. Usnesení zastupitelstva obce Srbsko schvaluje rozpočtové opatření číslo 6 2024. Kdo je pro? 9 pro, děkuji. Tím je tady usnesení číslo 7, dnešní bod 7 schváleno. Dalším bodem číslo 8 je smlouva o pronajmu kulturního domu. Jedná se o smlouvu s paní magistrou Michaelou Smutnou za účelem ubytování instruktorů účastníků programu JEKA na dobu od 36. do 38. A to tedy za cenu 30 000 korun českých plus spotřebovaná energie. Tím asi vysvětlení končí, je to samozřejmě známá věc, tak pokud někdo něco nemá, tak mi tedy dovolte dál opět hlasovat o tomto návrhu usnesení.
Zastupitelstvo? Tam už došlo k náběru, já mám. Tam nebude určitě přijít. Nebude určitě akorát, že se dělá na týká změně, protože máme ten nájem, stanovení, tak se budou se oprávit, protože se nejde. Tak děkujeme a dávám tedy hlasovat o tomto návrhu usnesení. Zastupitelstvo obce Srbsko schvaluje nájemní smlouvu s magistrou Michaelou Smutnou, identifikační číslo 74 56 53 11 na prodání kulturního domu od 36. do 38. za cenu 30 000 Kč českých plus spotřebovaná energie. Kdo je pro? Děkujeme, tím tedy ty 8. usnesení schválené. Děláte budeme pouze oznámení záměru, je to záměr prodat část pozemku parcelní číslo 357 katastrální území Srbskou Karaštejna, jedná se celkem o 75 metrů čtverečních a zároveň se jedná tedy o nápravu nesouladu v katastru nemovitostí po revizi. Jedná se o trvalé přeplocení historicky. My jsme to už probírali, myslím, že jsme na paradě to probrali už po několikáté skutečnosti, takže jestli někdo nemá nějakou připomínku, tak mi tedy dovolte mi pokračovat. 10. bodem, dnešním asi nejdůležitějším, je výběrové řízení na průtah obcí Srbsko. Jedná se tedy o společnou investiční akci krajské správy obnovy silnic Středočeského kraje a obce Srbsko. V rámci tohoto projektu dojde v ulicích Svatojánská, v Aloukách a za Vodou k výměně povrchů, stavbě chodníků, výměně nebo přeložení veřejného osvětlení, vybudování také dešťové kanalizace. Obec se bude podílet finančně na stavbě chodníků, 43% se bude také finančně podílet na dešťové kanalizaci a bude financovat veřejné osvětlení. A právě bylo dokončené výběrové řízení na zhotovitele, do kterého se přihlásilo 6 firem. Do doporučení hodnotící komise, ve které byli i 2 zástupci obce, jednalo se o mě a pana Činka, tak schvalujeme výsledek výběrového řízení a potvrzení vize. To je firmu Silnice Group AS, identifikační číslo 62 24 21 05, s nabídkovou cenou celkovou 75 437 431 korun českých a 38 haléřů. A to včetně DPH. Nyní by mohla následovat krátká diskuze. Spíš o tom něco říct. No, co bych o tom řekl, první věc, to je dost, na kterou asi spousta nás dlouho čeká, ať už jsou to chodníky ke škole, nebo odvodnění ulice v Aloukách. A já bych předal slovo kolegovi panu Šimkovi, který se na tom hodně podílel, taky nám informoval. No já jsem jen, co bych tomu řekl, ten plán v tuto chvíli silnic a toho spotřebitele nebude takový, že tedy se měla, oni si to mají 15 dní na odvolání musí případně kompetitoři, kteří byli těch dalších 5 firm, které podávalo na silnice AS, takže můžou si 15 firm odvolat. Pokud se neodvolají nebo nebudou připomínky, tak bude oficiálně teda výběrové řízení bude vyhlášeno, teda se po silnici Hruď jako vítěz. Potom máme cca 15 dní na uzavření smlouvy, to znamená na konce července by měla uzavřena smlouva se silnici Hruď a v rámci srpna, podle těch informací, které máme, by mělo být vydáno nějaké opatření dopravní, kdy teda budou teda řešeno, jak budou probíhat závěr, to jsem to navnímal. Pravděpodobně od září měla být zkušená realizace, všechny byly dobře. Tak to je to, co bude plánováno. Zároveň my jsme se hodně zaměřovali tady i starostou na tu finanční stránku, protože to nás jako obec celá pálí. Ty výdaje tam budou zásadní na tento úkaz, nejsou velké dotace, respektive téměř žádné dotace, máme tam dotaci cca možná 900 nebo 900 000 korun
na chodníky, takže obec to bude muset profinancovat všechno z vlastních prostředků. My se dneska intenzivně jako zastupitelstvo zabýváme tím, abychom zajistili financování celého toho projektu. Bavíme se o cca 20 milionů korun. Včera jsme to řešili na pracovní poradě s paní místostarostkou. Řešíme teda jak komerční banky, tak řešíme i například Národní rozvojovou banku, která zajišťuje snížené úvěrování, to financování z evropských peněz, to znamená, že úroky jsou poznání zajímavější. Možná mi tady řekl informaci, že na 100%, pokud si půjčíme těch 320 milionů, tak 1% toho úroku nás bude stát na tom financování 10 000 korun ročně. To znamená, je docela zásadní rozdíl, jestli prostě když se bavíme o úvěr na 15 let. Takže pro nás to vůbec zásadní rozdíl, pokud budeme mít 5% úroku sazbu nebo pouze jednou. To znamená, tam třeba rozdíl 10 000, respektive nebo 1 milion, by to bylo 5%. Takže proto se velmi intenzivně zaměřujeme na to, aby jsme dostali nějaký zdůvodněný úvěr starosta i v této souvislosti jednání s krajem a snažil se získat bezpečnou účtu z kraje. Tam právě to jednání stále probíhá, ale i tak máme více variant, takže doufám, že ta národní rozvojová banka, tam jsme prostě více postoupili, bude pro nás to řešení s tím úvěrem. Stále obec má nějaké zkušenosti dobré s českou spořitelnou, tak financovává, pokud netuším, tu vodovod a školu, takže tam jsou velmi zajímavé úrokové sazby, ale to by může vyplacený v době, kdy ta situace byla úplně jiná a v tuto chvíli ty komerční banky ty úrokové sazby mají jinde, než jsou schopny třeba například ta Národní rozvojová banka, jejímž cílem je právě financovat ty veřejné projekty, tak ty úrokové sazby budou pravděpodobně jinde. Takže to je teďka hlavní úkol zastupitelstva, aby jsme to financování zajistili tak, aby příliš nezatěžovalo do budoucna ten obecní rozpočet a měli jsme stále prostor pro další investice. Tomu řekli jako teda za finanční. Tak jak už dovolím, jsem někdy doplnil, že stavba bude probíhat až do roku 2026 a sám za sebe a věřím, že za všechny ostatní říkám, že stále ještě neházím na tento dožita, že se může v průběhu objevit dotační titul nebo zkrátka nepolevíme, intenzivně budeme dál stáhnout možnost určité finanční pomoci a zkrátka stáhnění možností financování. Protože, jak správně kolega řekl, tak je to pro nás obrovská zátěž, která na nás spadla ve chvíli, kdy nejsou hodné dotační tituly. A není na to možný prakticky čerpat, nebo ne prakticky, ale úplně reálně. Je určitá procentuální pravděpodobnost, jak říkal kolega, že sice seženeme tu částku okolo seženeme, může nám být přidělena od Státního fondu dopravní infrastruktury maximální částka okolo 800 000 na část podniků, na část, která projde právě teda toho dotačního titulu. V tuto chvíli jsou to všechny možnosti, ale žádáme jak o vydání třeba čeři, zkrátka, snažíme se všude, kde se dá. Jenom tak doplňujeme. Tady možná ještě zdůvodnění těch dotačních titulů. My jsme samozřejmě prověřovali intenzivně jako celá řada zastupitelů v oblasti jiných, jaké ty dotační tituly jsou. Tady možná ještě vysvětlil, že bohužel ta dešťová kanalizace v dnešní době není dotovaná, zejména z toho, že se snaží Evropská unie zachovat tu vodu, tam, kde ta voda vzniká dešťová, a bohužel k tomu tady nemá, my jsme uspůsobeni, že bohužel ta řeka nebo ta voda půjde přímo do řeky, takže to je ten jeden důvod, proč na tu kanalizaci nejsou žádné dotační tituly. Tam se to pravděpodobně muselo opět zachovat na obecní pozemku, ale to vlastně není vůbec jako možné takto realizovat, anebo to ani možné, že se ten projekt pravděpodobně připravoval, myslím to řešení nějak počítat. Potom se bavíme o veřejném osvětlení, tam jsme tak několikrát prověřovali i s více dotačními agenturami, ale bohužel tam je pouze výměna nějakých plán statických nálepkové, takže tam bohužel taky ta dotace není, což je další zásadní část toho projektu. A poslední zásadní část jsou ty podniky. Tam jsme taky intenzivně jednali s dotačními agenturami, i vaše čerstvní dostavení komisi, starosta samozřejmě také. A tam je prostě primární problém s těmi vyšší štanky podniků. To znamená, nesplňují bohužel ty parametry, tak abychom tu dotaci byli schopni bezpečně. Osplňovat je nemohou, protože tady máme historici. Je to dáno, přesně je to dáno těmi rozměry těch možností pro kdyby to nesplňoval podnik. A jsme teda i s kolegou Vaškem Čerstvým byli na
konzultaci na sektoru lidí, skutečně jsme se snažili a i na sektoru lidí se nám snažili pomoct, ale ten průnik je tam opravdu malý a je tam i ta limitace spodní částky 1 milion korun proti výši dotace. Takže a my nemáme úsek delší, který by mohl tu dotací projít, takže než by se v rozpočtu naplnil ten 1 milion korun. Jsme skutečně v situaci, kdy si budeme muset poradit, jak se dá. Pokud tedy nemá nikdo nic doplnění, skutečně tam nespěcháme, takže ale slyším, že ne, tak mi tedy dovolte dát návrh usnesení. Zastupitelstvo obce Srbsko schvaluje výsledek výběrového řízení na investiční akci 2/116 a 2/116-14 Srbsko Průtah. A výběr zhotovitele silnice Group AS, identifikační číslo 622 421 05. Kdo je to? Nevím. Děkuji. A tím je tady toto usnesení schváleno. 11. bodem jsou různé a do bodu různé jsme přiřadili smlouvu s Timika.cz SRO o zabezpečení přípravy a administrace žádosti o dotaci na akci úprava sportovních kabin obce Srbsko. Žádost bude podána na dotaci z Národní sportovní agentury. Celková cena dle smlouvy vyplné nejvyšší výši mohla činit 80 000 korun. A tuším, že ve smlouvě 3% a tady podíl se případné získání dotace, ale to je myšlené těch 80 000 korun. Tam tady výběrové řízení, tam podá. Zastupitelstva, do předchozího, teď nevím přesně, tak tady máme připravený projekt na rekonstrukci těch kabin. A všichni jasně tady sedíme a pokud nás někdo sleduje, tak víme, že ty kabiny to skutečně potřebují. Takže i v této finančně vypraté době jsme vyhodnotili, že jsme do spoluúčasti na získanou dotaci investovat měli. A po získání té dotace bychom se také pokusit měli. Pokud někdo nechce něco doplnit, děkuji, tak mi dovolte dát hlasovat o slušení posledním bodu dnešního zasedání. Zastupitelstvo obce Srbsko schvaluje příkazní smlouvu s Timika.cz SRO o zabezpečení přípravy a administrace žádostí o dotaci na akci úprava sportovních kabin v Srbsku. Kdo je pro? Děkujeme. Tím je to tedy toto usnesení poslední schválení. 12. bodem dnešního zasedání je diskuze. Tak bych rád předal slovo pánu. Já se jenom zeptám, když se bude dělat průtak tou ulicí za vodou, jestli se nebude rozšiřovat ten chodník, tam stojí auto, tak se tam neprojí. Rozšiřovat se bude. Úplně ideálně bych teď ale přidal slovo Vaškovi, protože to bude vidět přesně. Chodník se bude rozšiřovat, ale ne v rámci toho průtahu, ale v rámci, až se bude dělat parkoviště, tak současně s tím parkovištěm, až se bude dělat ty svahy, tak se rozšíří i ten chodník dole. Ale hlavně stání budou podélný, takže... To je druhá věc, no. Ty stání... druhá věc, takže ty auta už tam nebudou zasahovat do toho chodníku. Víme o tom problému a snažili jsme se to právě nějakým způsobem. Tam nedávno šel, tak skoro všechny auta samozřejmě, jo. Stojí na chodníku. No nestojí, ale velký kus na tom chodníku zabírají. Ty kombíky a takový ty větší auta. Ještě jednu věc, já si chci zeptat, v té ulici ke Kodě, tam mají všichni udělaný chodník, akorát my ho nemáme. Když je auta, musíme skákat blát. Už jste se na to ptali, no, a
Já teda si pamatuju z odpovědi paní místostarostky, protože jsem samozřejmě při tvorbě toho projektu nebyl, že se nejedná o chodníky, ale že se jedná o místa zastavení. Parkovací místa. No ale dá se tam jako... Dá se tam, ano. Skočit. No, Ale to je široký potom. Je to dost široký tam. Tam měly ty stromy, no. No, tam. Co tím čili. tady s vámi souhlasím. Já bych se rád zeptala, co vás čeká železnice sem, ale jestli nevíte nějaké projekty teďka. Jsou určitě zveřejněna plánovaný harmonogram prací, určitě zveřejněný na webových stránkách, možná bych řekl, že nám přišel do Monopolisu, více nejsem to 100% jistý, kolegové. Vidíte, jestli nám přišel, ne? Je vyvěšený a mohli bychom vám tady klidně i No, my se jedná o to, že vlastně tady před námi jako vlastně dělali obrovské navýšení. Naváželi tam vlastně materiál a zvedli to, nevím, vůbec určitě. No, jako zvedli to, tak co jako s tím mají, co s tím zamýšleli, jestli to bude nějaký takový vedlejší pracoviště, jestli tam bude nějaká skoro materiálu, nebo co podobně toho. Já jsem je reagoval stejně úplně jako vy a volal jsem koordinátorovi stavby, jak už dělají něco na našem pozemku. Byť teda samozřejmě tady se vší jako reálně musíme říct, že samozřejmě oni odvezli pařezy, vyčistili, srovnali, uklidili, takže když to řeknu úplně polopaticky, tak za nás udělali spoustu práce nebo za realizační firmu, která by dělala parkoviště na toho dotrovitele budoucího případného. A to navýšení samozřejmě, pokud se bude jednat o zeminu, jak už se o nic jiného nejedná, tak pokud bude potřeba snížit, tak se sníží, ale myslím si, že pořád ještě teda to zdaleka nemá společný náklady s kácením a trháním pařezů. Tady pořád budeme jaksi v plusu, teda, že jsme víc získali, než o víc jsme přišli. Dokonce jsme teda prověřovali i kvalitu zeminy, kterou tam navezli. Následný den, tak jsme dostali protokol o nezávadnosti, že působila poněkud černý. A má to být ta představa, kterou měli odvážet, což je pravděpodobností, ale ona je ta spodnější, kterou už odvážet nemusí, tak působí tak a podobně. Takže dostali jsme vysvětlení a i zprávu o rozhodu, protože oni skutečně musí dělat rozhovory ty země, která je kontaminovaná od toho vlaku a která není i z toho, co se tam původně jako naváželo, co někdy při té rekonstrukci v 70. letech, co jsem si teda dozvěděl. Tak to a v tuhle chvíli, když jsem teda říkal panu Světákovi, co omlouvám, že mi to ujede jména, tak jsem říkal, že původně jsme se válopali na nějaké smlouvy o nájmu a jsme zavrhli, nebo jsme si nechtěli se vystavit riziku, že bychom nemohli potom stavět, že tam bylo, když jsme získali dotace a byl nějaký termín na realizaci toho parkoviště a vůbec vzhledem k situaci v obci jsme se toho nechtěli jako vystavit riziku toho posunu toho termínu. No a bylo mi řečeno, že v tuhle chvíli je to jenom překážka, že to nebude žádný depozit trvalý. Vzhledem k tomu, že jinak jako, jak řekl, že ta spolupráce a ta součinnost s tou obcí je poměrně dobrá, tak vzhledem k tomu, jaké oni jsou situace, jak se snaží jako pracovat rychle, tak za mě osobně já říkám, že určitou shovívavost jsem ochoten podstoupit. V tuhle chvíli nám to nic nezabere. Diskutovali jsme i o tom, že máme nějakou obecně závaznou vyhlášku o záborech obecních pozemků, že aspoň takové nájmy by tedy měly platit, ale tady se nejedná o veřejný prostranství, který by zabírali. Ano, říkáte to dobře, snažil jsem se, a celou dobu se snažil, aby nic nebyla samozřejmost, aby věděli, že všechno vidíme, ale nic není samozřejmě, že jsme o tom měli diskutovat, ale musím říct, že asi k tomu, že jsme neshledali žádné závažné problémy, kvůli kterému bychom se neměli dostávat do lepře. Protože samozřejmě každá věc před vedla prodlužování stavby a neviděl jsem tomu důvod. My jsme tady jenom srovnali tu trošku, vůbec ještě neřešili, takže to se bude řešit, až se bude stavit parkoviště. Takže možná pro to parkoviště příští, možná to bude výhoda, protože tam už bude. To už má nějaké svoje výšky, to by bylo přesně podobně. Přesně tak, jsme ještě, protože se projekt dopracovává a přepracovává, s ohledem taky na vaše požadavky, tak paní architekt
Jitka Šimčíková si vyžádala aktuální výšky polohopis, a tedy v tomhle případě na výškopis, a byl nám dodán opravdu do 2 dnů. Geodet zaměřil tak, jak je skutečná výška toho parkoviště, a on se od toho poměrně utváří ten projekt samotný, protože by si vyžadoval, že by ta výška byla překročená, a tím by byl ten svah moc prudký, tak by si vyžadoval nějakou odpověď v podobě nějaké palisády nebo nějaké opevné zdi, kterým bychom se rádi vyjeli, nebo hodně rádi bychom se tomu vyjeli, takže právě proto jsme řešili tu výšku, ale odpověď přesně na to, jak je to s výškou a případnou opěrou, v tuto chvíli ještě nemám. Včera jim byl předán ten výškopis, podle kterého projektant vyučí. Asi ještě možná dodat, že to včera ještě na pracovní poradě do toho svahu, co samozřejmě ještě zasáhne, jestli vyvolujete ten finální návrh, tam se bude dělat vlastně taková plošina, kde se bude sledovat silný v tom trošku s těmi stávajícími, takže vlastně ten je možné, že se do toho zásadě dosáhne, skrne se to, udělá se tam plošina pro výsadní těch stromů a teprve je to takový ten svoj, takže to je tohle určitě není finální verze. Ale jsem teda koukal, že úplně samozřejmě, že ten prostor člověk není schopen nabídnout před realizací rozšíření chodníku, ale taky tam mezi tím svahem a tím chodníkem má být uděláno odvodnění, které má sledené, ze kterého je zavlažování té výsadby. To se tam ještě musí vejít. Co jsem na to včera koukal, řekl bych, že ten svah je moc daleko, že to musí spát. Takže ano, něco tam je, ale už je to přece jen jako sypký materiál, který se bude pracovat podstatně. Tak. Nikdo nemá. Teď se vůbec nenudím k ukončení, ale pokud by bylo dlouhé ticho, mou povinností je říct 13. bodem, ještě měl ráno 5. roce 2024 je závěr, ale ještě předtím teda to řeknu ještě jednou, a ještě předtím ještě řeknu, jak vám popřeji krásné léto a poděkuju vám za to, že jste přišli. A samozřejmě mým kolegům. To už jenom jaká bude pozice. Ještě jsme se nerozhodli. Návrhu je bezové a marcipánové. Marcipánové není to špatný. Už mluvíme neformálně teda. Ale můžeme samozřejmě. Děkuji. Náhodou něco ujelo, něčí jméno nebo adresa přitom, tak